Vracející se tradice lampionových průvodů zasáhla před několika lety i obec Bulhary. Slavnost světel organizuje svaz žen a je každým rokem navštěvována v hojném počtu. Každý rok to trošičku obměňujeme, letos teda by tady měly být i ohňostroj malinkatý. Dáváme dětem dárečky, dospělí teda můžou svařák, děti čaj, plus nějaký to lizátko nebo něco takového. Setkáváme se kolem 6. hodiny na konci Bulhár, jmenuje se to Čína, na Číně se to říká. Jde se za hudby, kterou pouští vlastně rozhlas, tak se jde kolem de facto kostela, aby zatím nešli pořád jenom po silnici. Udělá se takový kroužek menší, podle toho, jak je počasí. A přijde se sem za kulturní dům, kde si děti opékají nějaké ty špekáčky, dostanou čaj. Účast je úžasná. Počítali jsme to a je to skoro 100 dětí. Takže je to úplně perfektní. Mně se tady líbí hodně, dobře. A co ty? Mně se tady líbí strašně moc. Strašně. A co se ti vlastně na tom jako líbí nejvíc? Nejvíc se mi na tom líbí ten ohňostroj a opékání špekáčku. Já to pojímám tak jako z části jako Halloween. Co se ti líbí nejvíc na tomhle lampionovém průvodu? Že chodíme večer, že prostě je tma, že je ohňostroj a tak. Tak holky, řeknete nám, kde jsme? Jsme u kultuláka na zahradě. Dobře, a co se tady dneska děje za akci? Kde jste právě šli? Na průvod. Na lampionový průvod. A měla jsi lampion? Jo. A co ty, měla jsi lampion? Já. A co držíš v ruce? No a jak se vám líbil ten průvod? Super. A nezlobili jste maminku po cestě? Ne. Určitě? Nezlobili. Dneska konečně jsem i teda rekreačně, kdy žádnou teda akci neorganizuji a myslím si, že ji ženy zvládly úplně na výbornou. Je to úplně suprovní, děti si to užívají, mohou si opéct špekáček, vlastně dospělí můžou si ochutnat svařák, který je určitě od nějakého místního vinaře. No a děti potom ještě si mohly vlastně projít i s dospělými tím průvodem, kde mohly svítit tím lampionem, že Aničko? Takže to pro ně bylo určitě velmi zábavné, no. Jsem ráda, že tuto tradici jsme mohli vlastně takhle, že to ženy obnovily. Dřív, před rokem 89, si pamatuju jako dítě, že to bylo, ty lampionové průvody, ještě teda jsme v lampionech měli svíčky. Dneska už je to všechno elektronické, takže žádný lampion díky bohu nezhoří. No a ženy to obnovily, protože je to taková tradice. Jako děti jsme to vlastně jenom prošli obcí, žádná zábava potom na konci nebyla. Dneska se vlastně tady sejdeme a čekáme ještě na ten ohňostroj, který je takovým vyvrcholením vlastně té akce. No. Lampionový průvod je jednoduše něco, co z měst a obcí nezmizí. Taková světýlka v noci jsou krásná. Děti to mají rády. A to, že se u toho sejde ještě spousta dospělých z celé obce, je jen příjemná třešnička na dortu.